back on the gas before the corner. Yeah. I mean, because I just have no concept of how fucking quickly this thing starts. Mm-hmm. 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 Thank you.
Thank you.
Thank you.
způsobem, protože oni jsou na třetím až Thank you.
Takže přátelé, potlesk, poděkování tímto způsobem. No a my máme pro vyhlašování ještě hodně. Vyhlašujeme, pozvolna se připravujeme k výsledkům pětihodinového závodu. A takže ano, to jsou ti nejúspěšnější závodníci. Patřiče. Ano, to jsou oni, výborně, potlesk a děkujeme, přátelé. Výborné, příští rok určitě se s vámi rádi setkáme. Ano. Děkujeme. No a je sloučené divize 1 a 2. Za rok 2018 zazní slavnostní znělka Masarykova okruhu. Thank you.